My dámy a pánové, dneska si zareagujeme na Luka Brasi, Netancuj ho. Líbí se mi... Co to je, kámo? To tam zjebal, nebo co? Vidíš to? No, tady prostě střih. No, líbí se mi tam ten šimej padák prostě ze San Andreas, takhle s tou ručníkem kolem čepice. To byl man? Viděl to. Kde tam je man? Prco visí. Nevím co? Ta reakce. Tak, tuhle bych mrdal. Dobrý den, pánové, dneska si zareagujeme na čurák klik. Nepouště mi to tady, když reaguju. Co je za písnička? Dal bych tomu tak 8 z 10. Nejvíc se mi líbila ta, kterou jsme reagovali minule, Bába spí.